Ahoj všichni, tady Bobby. Tady. Tuhle tu hru. To strašně lepíme ještě raz. Budeme hrát hru, kterou už možná znáte z našeho videa z Hongkongu. Steve Madden. Dneska tady mám Martina, Edina, Matouše a sam sebe. A tohle je hra, kdo z nás, což znamená, že každý z nás má 4 lístečky, je tu nějaká otázka, kdo z nás by nejpravděpodobně něco a my prostě ukážeme lísteček. A každý máme na nás všech, co a teď jdeme na to. Kdo z nás by nejpravděpodobněji přišel pozdě? Edin ještě nikdy nepřišel včas nikam. Já bych vám řekl takovou storku, tak my jsme včera chtěli jít na jeden festival. Já s Kovim jsme tam pěšky došli za 20 minut. A oni dva. Na kole, tam jeli 50 minut. Počkejte. 50. Půjde ti kolko, já mám s ním příhod, kdy Edin přišel něco. Já jsem někdy, že by si přišel skorej. Má to své vysvětlení, lebo vždy, keď prídem skorej, tak prostě vždy čekám na toho druhého. Ale vždy, když prídem, tak čekám na toho druhého. Takže necháš prostě čekat ostatní na tebe. Tak, nie. No to je ale hezký přístup, no. Oni tu zonde robia z rudu, mami. To byla první otázka. Doufám, že nebudou všetky otázky takto zamírané proti mně. Ne, neboj. A teraz, si myslíte, že je černý. Protože kdo z nás by natočil porno? Já tam dávám prostřih z toho castingu, co jsme natáčeli na začátku. Jaký casting? Kdy jsme natáčeli casting? No natáčeli jsme tady nebyl. Ty jsi přišel pozdě zase. Proč jsi rozhodl jít do tohohle projektu, Matouši? Protože nemám problémy s odhalováním svého těla. OK, tak můžeš jít na to. Já taky. Kdyby ti přijde taká fakt dobrá ponuka, dajme tomu, že OK, choď tam s Arianou Grande do nějakého sextapu za... Jako s Arianou Grande bych jí zaplatil, jako. A já myslím, že by tomu hlavně úplně všichni rozuměli, kdybys tam byl s Arianou Grande. To je národní hrdina. Jo. Postavili sochu na náměstí. Seman by mu tam připínal tu medaili. Taky, já si vás za tohle skutečně vážím. Já mít Arianu Grande, tak teda... Já bych možná ti přestal pít. Ještě jsem zapomněl říct, že jsme ve Stockholmu celou dobu, je to tu skvělý úplně, tady máte pár záběrů. To bylo všetko, Na Amsterdam sice nemá, ale i tak byl Stockholm úžasné severské město. Ceny jsou tam v korunách úplně stejné jako u nás. Akorát ve švédských korunách, takže všechno krát 3. Klasický sever. Kdo z nás má nejtrapnější pasovou fotku? Oh, tak to je jasná odpověď. A to je občinecky, to není pas. Ale to je. Kdo z nás má nejlepší účes? Já nemůžu na sebe bych. Já jsem se již láskal pozrečit na sám seba. Úplně jsem to chce vědět. Kdo z nás je největší sportovec? To je úplně jasný, to je. Proč jsi znal sám seba, když jsi nikdy nešportoval? Prostě... Jo. Já jsem tam Martin, ale budem taky ten beach boy a on vždycky chce jít na pláž, vždycky chce skákat, a vždycky chce windsurfing a surfing. Co se týče plážového sportu, tak Martin vyhrává. Kdo z nás by zbalil holku, kterou by chtěl? Martin the beach boy! Proti tomuto chlapcovi se nedá superit. On začne tanečky, viete, toto holky, how are you, what's your name, I'm Martin the beach boy. How's my Instagram? Half milion followers. Já jsem ten, čo čaká na tu správnou chvíli z povzdálí. Ona povedala, že se vrátí. Nebojte se. Ona povedala, že se vrátí. Celý večer Eddie stál pri stole s drinkom, čo je kúpila. Ona povedala, že se vrátí. Čekal jako hačíko. Ona príde. To bylo hrozné šlo. Že byl smutný strašně. Neverím tomu, že je až tak smutné. A teď jenom prostřih na Edina, jak dokouká ten film. A teď už tady máme jenom poslední. Kdo z nás je nejlepší zpěvák? Jankovýho. Já mám Těžkovýho. Já, že umím zpívat? No, to už má sám seba. Pojďme si něco zaspívat nakonec společně, nějakou písničku. Oh, yeah. Imagine the beach boy. Oh, yeah. Tak já doufám, že jste si tohleto video užili. Doufám, že jste se užili i vy. Já jsem si ho užil. Tak. No tak ten nejhorší youtuber z této štvorice odišel, takže možná... Malem jste rozmačkali náš notebook od HP, který mimochodem můžete soutěžit na www.žiuletem.cz. Všechny informace máte v popisku. A tohle byl náš poslední výlet z naší čtveřice výletů po Evropě. Hoši, bylo to krásné. Takže se mějte krásně, koukněte na kanály kluku, máte všechny v popisku. Zase v neděli. Ahoj!